Do prdela mě se to laguje. Iron! Mám Iron. Minecraft. Jaj. Janek. Vajíčka na měko. Porty, vždycky se na mě nasere. Bože, ty si diskrediš úplně nejvíc věcí. Iron! Zatímco vy všichni nacházíte iron, já mám spoustu koulů. I co to je, tohle to, jo, aha. Co tam máš? Dobrá. Dej to sem. No to je reggae, aha, toho nechci. Tady je reggae, vole, Nikdo tady bude něco kopat, ne, vole, zatím takové zlatá žíla, ani si to nevšim. No To bych jasně. nechtěl. To je takový to, když těžíš dia. Těžíš, furt samý kobl a pod tebou prostě je dia, ty ho se nevšimneš, že jo. No. To prostě nechceš. Prostě vyndali. Iron! Tralala, tralala. Iron, Tataráče. Tatarák! Kurva, já vlastně potřebuju na krumpáč 3 irony, že jo? Iron, mám další. Kolik ho A mám? komu to odspeš? 4 a 2 mám 6. Já umím počítat. Obnosněs. A beatbox. Mám kalkulačku. Tak taky možnost, jako. A jo, šohovno v koši. Tak třeba to ti nezávidě, to teď fakt už Cože? To víš, nouza. To nikdo nechce, ale. To si můžeš Nemůžu nechat. změnu party, jo. Iron. Cool. Takovýho koulu, ty vado. 7. Tam Já mám taky koupil. Iron! kobl. Dokonce 3. 3 koule, to je nějaký zmutovaný, ne? No fakt, to koukej, tady v ruce, teďko mám 1, 2, 3. Já myslím Minecraft, tady už jste dole pozeránti. Počkej, už jste dole. Ne, ještě ne. 1,32. Ne! Sakra. Jo. Začem! Kolik máte ironu? Strašně moc. Žádnej. Já mám 3. Já mám 6. Vy tam kopete, já kopu přímo za váma, a tam úplně ironu asi, ty vole, jak moc ráno tam bylo. Ne, To jako, znamená, já že- jsem to úplně znamená, že- já jsem na nejspodnější úrovni, jako Hej, X-ray koukněte se, koukněte se tady, ta ohrožení. Komu to tam hraje? Tady je. Tak Hej, pojďte nahoru, jdem se zahrát Flappy Bird. No co lejžavej. Dělejte, pojďte. Počkej, já se musím dostat nahoru nějak. Hej, Iron! Tady ho někdo nechal! Tady někdo nechal Iron! Já jsem ho tam nechal, protože já nahoru. potřeboval jenom 3. Já ty vole nevím jak nahoru. Ten dali pojď nevím, sem, kudy. to je to musíš na... Nevím, Vy ne. kudy, já jsem budiš. Jsi to podešel, Vendali, jsi to podešel. Budiště! Nesej. Jak Tady dělej, ještě Vendale. 20 sekund. Já to umřu. Reggae, Koukej, jdem si hrát Flappy Bird. A rychle dolů.